呢？刚。跟你说。跟你说啊。刚。Miro, podívej se na mě. Jenom se podívej, blázna. Dělej, ne. No, nákary, triky, dělej. No, tak jak bych to... Teďka jsme právě v byli jsme... kde? No, na Pražském hradě, na Pražském hradě, nápověda. Kde? Na Pražském hradě. Jo, no. Teďka nám hraje na jo. A... ano, a... Radku, vyjádři se teďko ty. Co si o nás vlastně myslíte, kluci? Já nemám slov. Ty, Radku. No, tady redaktorka Ika a... Tak se kolem. No, ne, konec.